města budeme hrát quiz styl Brainrot quiz. Jdeme na to. Takže jaký je nejlepší Brainrot hra? Dragon Tunnelany, Udin Tuntun Sahur, Balera Rapčina. Tuntun Sahur, ale Dragon. Kam to je jasné, kámo. To je jasné, kámo. Who is the owner of Stella Brainrot? No stejný games. Sami. To je fakt? A to je asi owner, no asi. Model is Brainrot, name still a Brainrot. Čo? No asi. No, asi najhorší to myslel. Lebo já ani tak moc nerozumím angličtinu, že. What is the point of still a Brainrot? Čo potom? To have fun on the Lord Base. Na čtvrtý rebirth máme Emerald, Body Bomb. What does Rabbit do on the right of our brain? Ok, kámo, to je mega easy lidi. Do you have good Brainrot and still a Brainrot? Yes. Game complete. Ok, kámo. Store. Tam 2 minuty, ty to byla. Ok, start tady. Já jsem prostě moc doba miloba. Musím vědět, ale moc nemám důležitě, jenom bych to věděl. A pohodičku. A ty je lepší bude Dragon. Honor, sami set. Kde tomu dáme Daisy, Brainrot, Stibjat. I still will have fun. Kámo, já jsem to úplně na pohodičku, kámo. Jsem hlavně úplně Brainrot, kámo. Jmenuje se Body Bomba. Oh my god, kámo, já to vím. Dobré, Damo. A dám do minuty, tak vám dám niečo dobré. Ale nemusím vám dať. Nemusím vám dať napríklad moja noty, čala som vás miliónov, to by som bol tam zabil asi. A 47 plus 6 To jsem asi viděl, dám 6 Co se mi tu? Otvorte krabicu. Start. A jsem navíc Brainroťák. What the lid? No bíně, pěca, nie. Tak, to bude easy lidi. Do you have good Brainrot, still Brainrot? Yes, bro. What does Rabbit do? To money. No, to tam medal, to pro mě ještě další doslova. Emerald a Body Bomba. I want the points to Brainrot. Pamo. Kámo, ok, tam už 7. 6? To se zvědu, že dostane. Dostane něčí admin támo. Lidi, to vůbec vím. Ani, že mám s hlasem mi přijde. Sorry lidi, že mám něco s hlasem, kámo, ale tak je zima, víte, jsem nachladnutý, víte, the best Brainrot Dragon. No vidíte, takže
vidíte. Čo mám robiť? Dobré, kde to je? Dobre. Ryber 4, čo? Dobre, mám to stále nevede. The best brand in game. Dragon Canelon. Rychle. Dobre, no. Som trošku posral. Dobre, kámo. OK, ďalší, kto je to? Where's the list? OK, noviny písaniny lidi, Znamená to lidi, huhu. Kde pojďte, dobré, a posledné, kámo. Minuta, čo je? Minuta. Protože to jde pomaly, ty vole, kvůli tomuto. Dobre, kámo, nice, dobre. Kámo, poslední 2 věci, tam to bude to prase, ale. A že je to jenom netý tohle, Wordwall, nevím, co to je vůbec ani. Dobre, Kde je to, ty vole, to není. Aha, tady jsem se slepej. On sa a ne l e za čo? Tak čo mám potom jít? To ne? To se nevolá Tanoleny. Proč to melu, ty vole? Oni o tom nic nevedia. Kanoely, proste Tanoely, Dragon Tanoely. S-A-M-I, sami. Kamo, to sa volá Tanoleny, alebo ja to... Oni o tom vedieť, čože? Oni o tom vedieť tak... Tak čo? No, aha. Nubine? Jak Nubine? To se nevolá Nubine. Já to mluvím víc, jo, takže když tak něco, jo. Pizzaní. Tak to čo to bylo? Blbý. Kamarád, chcem mať hotový 8 minút, jak dlouho. Kanada má znovu nič. Okay. Vojde on rozstýlo Brainrod. U dalšího videjte a čaves. Tohle byl tedy menší trát, tak videjte, jo. Nebo ještě dnes tam vidíte videjte, nebo